Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Dnes máme 12. srpna 2022 a já vás vítám u zpráv. Nebudeme otálet a jdeme na první zprávu. Španělské požáry zničily více než 162 tisíc hektarů. Mnoha týdenním suchem rozpálená Evropa je v plamenech. 40% lesních požárů se vyskytuje ve Španělsku, 24% v Rumunsku, po 10% v Portugalsku a Francii. Ve francouzském Gironde, poblíž španělských hranic, byly tisíce lidí nuceny opustit své domovy. Záporožská jaderná elektrárna utrpěla nekritické škody v důsledku ostřelování ozbrojenými silami Ukrajiny, uvedly úřady. Až 150 ryb uhynulo ve čtvrtek večer ve Štítné nad Vláří Popovem na Zlínsku kvůli úniku z plašku z čistírny odpadních vod do řeky Vláry. Hasiči v místě odebrali vzorky a vodu ředili. Pracovníci čističky závadu opravili. Vodní stráž dnes zkontroluje stav řeky. Vrchní státní zastupitelství České republiky podalo obžalobu na Rusa Alexandra Franchettiho. V Sevastopolu měl podle vyšetřovacího spisu vytvořit rozvědnou skupinu. Rusa zadržela česká policie na základě ukrajinského zatykače loni v září. Ukrajina ho viní z účasti na činnosti nelegálního ozbrojeného útvaru. Franchetti vinu odmítá. Pražský vrchní soud jeho vydání na Ukrajinu nepřipustil kvůli válečné situaci v této zemi. Francouzský soud pro vyšetřování závažné trestné činnosti zahájil řízení pro praní špinavých peněz ve věci nabytí vil Babišem Monjans, uvádí Le Monde, a k této zprávě se ještě vrátíme. Brity čekají různé problémy. Kvůli odmítání platit účty za elektřinu, takové varování vydal šéf energetické společnosti Utilita, píše The Daily Telegraph. Vyzval úřady, aby zavedly sociální tarif. V zemi mezitím roste podpora hnutí Neplaťte. Cílem kampaně je přimět vládu, aby přestala zdražovat energie. Podle předpovědí dosáhne v lednu cenový strop za energetické zdroje ve Spojeném království 4,2 tisíce liber, poznamenávají noviny. V Litvě bylo uzavřeno 6 ze 7 registračních středisek pro uprchlíky z Ukrajiny. Důvodem je pokles toku žadatelů o azyl, uvádí Radio RT. V Litvě je aktuálně 62,1 tisíce uprchlíků. A vracíme se ke kauze Babiš. Andrej Babiš zopakoval, že veškeré nákupy nemovitostí ve Francii se uskutečnily v souladu se zákony. Detaily o vyšetřování nezná. Informaci má z médií. Bývalý kancléř Spolkové republiky Německo Gerhard Schröder u soudu zažaloval spolkový sněm, aby získal zpět privilegia, na něž má nárok jakožto bývalý předseda vlády, oznámila DPA. Rozpočtový výbor spolkového sněmu zbavil dříve politika kancelářských prostorů, na něž má nárok. Zachoval mu ale důchod a ochranu, které má zaručené jakožto bývalý šéf vlády. Formálním důvodem k tomuto rozhodnutí bylo, že nevyužívá kancelář a nenajímá pracovníky místo těch, kteří podali demisi po zahájení ruské vojenské operace na Ukrajině. Ano, realistický politik musí být potrestán.
Ukrajinské úřady lhaly a snažily se ospravedlnit před vyšetřováním Amnesty International ohledně zválečných zločinů ozbrojených sil Ukrajiny. V Kyjevě uvedli, že pro zprávu lidskoprávní aktivisté použili svědectví lidí údajně pod tlakem a žijících na územích kontrolovaných Ruskou federací. Žádný z lidí, se kterými jsme hovořili, nebyl v ruských věznicích nebo filtračních táborech nebo na územích kontrolovaných Ruskem, odpověděla Amnesty International. Organizace zdůraznila, že do regionů osvobozených Ruskou federací vůbec nevstoupili a všichni svědci zločinů ozbrojených sil Ukrajiny byli vyslýcháni v oblastech ovládaných Kyjevem. Cena elektřiny v Evropě dosáhla nových rekordů, protože poptávka roste uprostřed veder s omezenou nabídkou, zejména proto, že klíčové řeky, které se používají k výrobě vodní energie, chlazení jaderných elektráren a přepravy energetického zboží, klesají, uvádí Bloomberg. Podle německého rezortu životního prostředí zemského okresu Märkisch Oderland, sousedícího s Polskem, ukázaly vzorky vody v Odře, kde je rybí mor, masivní znečištění rtutí. V kalifornském městě Brentwood byl vyvěšen plakát s nápisem Fuck the FBI. Na zadní straně transparentu je výzva k hlasování pro Trumpa ve volbách v roce 2024. Dříve FBI provedla prohlídku domu bývalého prezidenta Spojených států. Podle médií byly údajně spojeny s dokumenty o jaderných zbraních. A teď se podíváme na České Švýcarsko. Hasiči by dnes odpoledne měli předat Národnímu parku poslední hašené úseky v Českém Švýcarsku. Oheň, který vypukl v parku 24. července, by tak měl být zdolán. V Národním parku České Švýcarsko už nikde viditelně nehoří a oblast lze předat. Na místě ale zůstane i po uhašení 72 dobrovolných hasičů, kteří budou podle ředitele Vladimíra Vlčka hlídat na určených místech skrytá ohniska, která se mohou objevovat. Já k tomu dodám, že samozřejmě tam, kde byl požár, je možnost, že se bude šířit právě pod povrchem, kde je spousta materiálu, který je vhodný k přenášení tohoto ohně neviditelně. Takže jediná záchrana je kolem postižených míst vykopat příkopy. Polská média bijí na poplach, Čaputová na Slovensku ztrácí podporu. Maďarský nízkonákladový dopravce Wizz Air nabízí Ukrajincům 100 000 bezplatných letenek na cesty po Evropě. Wizz Air Abu Dhabi plánuje obnovit lety do Moskvy. Čína uvalila sankce na náměstkyni ministra dopravy a spojů Litvy za její návštěvu na Tajvanu, uvedlo čínské ministerstvo zahraničí. V 8 ze 14 regionů Británie bylo oficiálně vyhlášeno sucho. Vodu v tamních obchodech teď budou prodávat podle kvót. Úřady také doufají, že situace donutí obyvatele přehodnotit svůj přístup k využívání vodních zdrojů a šetřit, informuje Sky News. Evropský parlament nenašel důkazy toho, že by Rusko sponzorovalo terorismus, informoval o tom německý poslanec Gunnar Beck. Zmiňme, že lotyšský sejm označil Rusko za stát, který sponzoruje terorismus. V Antalii neznámý pachatel drží jako rukojmí manažera banky, na místo dorazila policie. A teď tady máme vyjádření ex-prezidenta Václava Klause. Myslím, že máme asi nejhorší vládu v našich dějinách, kterou jsme si tedy zvolili, i když kohokoliv, já se zeptám, tak je nikdo nevolil, což je zajímavé, říká bývalý prezident Václav Klaus. V
Británii Zelenského uzemnili kvůli výzvě k zablokování vstupu Rusů do Evropské unie. Výzva ukrajinského prezidenta Volodymyra Zelenského na západ, aby přestal vydávat turistická víza Rusům, je ohavná, stejně jako jakákoliv omezení na základě národnosti, napsal Owen Matthews v publikaci pro The Spectator. Černá Hora prohlásila ruského diplomata za personu non grata, uvádí ministerstvo zahraničí. Hudební festival Sea Dance v Černé Hoře nevyhověl žádosti ukrajinské rapové skupině Kaluš Orchestra a odmítl vyškrtnout z programu slavnou ruskou DJku Ninu Kravizovou. Banda chtěla vylupit banku v Římě, ale uvízla ve vykopaném tunelu. Třem se podařilo dostat ven vlastními silami a byli okamžitě zadrženi karabiniéry. A jeden byl lehce zavalen. Celý den ho vyndavali, poté byl ve vážném stavu převezen do nemocnice. Chlapi chtěli vyloupit banku v blízkosti Vatikánu a aby se dostali do trezoru, vydávali se za silničáře. Přeprava ropy do České republiky přes Slovensko bude obnovena dnes večer. ČTK o tom informoval slovenský přepravce ropy Transpetrol. Muž, který držel jako rukojmí manažera banky v tureckém letovisku, se vzdal, bylo evakuováno 10 lidí. Estonsko chce uzavřít Finský záliv pro ruské lodě a jedná s Finskem o vytvoření společného systému protiraketové obrany, uvedl estonský ministr obrany Hanno Pevkur. Vážení a milí posluchači, to byla poslední informace z dnešní bleskový zpráv. Ze studia Kladno se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Duka. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů. Mějte se moc fajn a těšíme se brzy naslyšenou.